Závěrečným věnečkem se pro mladé taneční páry uzavřel večerní kurz tance a společenské výchovy. Z mladých slečen, pohybujících se po městě ve všední dny nenápadně ve sportovním oblečení, se pro tento večer staly princezny. Nádherné dlouhé plesové šaty, doplněné vhodným účesem a příjemné vystupování prozrazovaly, že čas strávený v tanečních nepromarnili, že se z nich staly mladé dámy. A což teprve pánové ve společenských oblecích? Taneční věneček je většinou slavnostní událostí pro celou rodinu. Však je na něm dostatek prostoru i k tomu, aby si otcové zatančili se svými dcerami a matky se svými syny. Absolventi tanečních kurzů umí základy všech tanců, které se na našich zábavách tančí, takže by je nemělo nic překvapit. Ti, kteří si tanec oblíbili, si své dovednosti ještě pojistí v kurzech pokračovacích, které začínají v lednu. V novém roce budou mít šanci zdokonalit své taneční umění nejen mladé páry, ale i ty odrostlejší, v tanečních pro dospělé. No a pro všechny, co rádi tančí, pořádá Tomáš Mikulský volné taneční večery. První tančírna bude 16. ledna.